Dámy a pánové, já bych si dovolil tady zahájit dnešní besedu, respektive bych si dovolil tady říct pár informací před tou vlastní besedou. Mé jméno je Jiří Dlouhý, jsem předseda Společnosti pro trvalé udržitelný život a rád bych vás pozval na některé další akce. První akce, na kterou bych vás rád pozval, je 24.5. proběhne již třetí, tentokrát opět celosvětová stávka studentů. Jak si účast dalších jsem konzultoval přímo se studenty, jejich názor je, přijďte všichni, necpějte se dopředu. Vytvořte si vlastní skupinu, jděte někde řadě za studenty, ale jste určitě vítáni. 24. a 25. proběhnou volby do Evropského parlamentu. Stuž k tomu vydá ještě několik informací. Princip je takový, že zatím za této situace Evropský parlament je environmentálně daleko progresivnější než je Evropská komise. Takže si myslíme, že jaksi opravdu je vhodné do toho Evropského parlamentu volit. Nechceme říkat, koho volit. Oslovili jsme všechny strany, které mají plus minus potenciál do toho Evropského parlamentu se dostat. Dokonce i některé, které moc ten potenciál nemají. A oslovili jsme také vybrané kandidáty, o kterých si myslíme nebo víme, že buď to víme už z toho záznamu, protože už v tom parlamentu byli, jako třeba Pavel Poc a další, teda, aby řekl říkat. Takže ty jsme vysloveně oslovili. Stuž je členem European Environmental Bureau a to zase je členem největší zastřešující jaksi neformálního sdružení Green Ten, což jsou právě největší environmentální sítě a ty vytvořili vlastní manifest toho, té zelené desítky, kde je vlastně to, co ty nevládní organizace po tom Evropském parlamentu požadují. Bude to na webu Stuže, je to přeložené na stránce greenten.org, je to už dneska teda přeložené i do češtiny a je to určitě zajímavé se na to podívat. Už máme reakce od některých poslanců, teda kandidátů a poslanců, kteří, dejme tomu, z tomu vyslovují to plný souhlas nebo mají a docela objektivně nějakou připomínku. Takže to je to, co my děláme takové prostě nezávislé podklady k těm evropským volbám. Já sám osobně ani nejsem úplně přesvědčen, koho za této situace volit. 4.6. proběhne v úterý od 16 hodin další beseda tady a ta se bude týkat problému, jaksi populačních problémů. Populace přelidnění a růstu populace některých oblastí, dneska se to týká především Afriky, budeme mít tady lékaře, demografy a podobně, ale na druhou stranu máme zadání řešit i problém zbývání populace. Dobrý den. Česka. Takže to je 4.6. a 5.6. bych si vás dovolil od 17.30, je tu Eva sedící, od 17.00 bude to zase na stránkách Stuže pozvat na předávání ceny Josefa Vavrouška, které proběhne v Senátu České republiky. Bude tam na začátku i nějaká komentovaná prohlídka toho Senátu, takže je to určitě důstojné místo, kam stojí za to třeba i přijít. Teďka bych si dovolil už zahájit dnešní besedu. První bych si dovolil říct, že zatím, jako vždycky, tu besedu tamhle nahráváme, nestříháme to, ale dáváme to prostě po jednotlivých těch vystupujících na web. Pokud některý vystupující má s tím problém, už jsme taky měli, že chtěl jenom zvuk třeba, že se nechtěl vidět, tak ať to řekne, ať to prosím vyjádří, jinak to považuji za souhlas. A také pokud neřekne ten přednášející jinak, tak dáváme k tomu záznamu té besedy PDF formu té jeho prezentace. Takže to by bylo asi všechno a nyní už bych předal slovo Miloši Tuháčkovi,
který sestavil celou dnešní besedu právu na přístup na informace o životním prostředí. Takže musím... prosím vás, nahráváme to, ta kamera je relativně citlivá, když mluvíte do mikrofonu, je to lepší, a když nemluvíte do mikrofonu, když se ptáte z publika, tak když tak mluvte, prosím, aspoň nahlas a zřetelně. Jo? Ať je to slyšet, já to zkusím třeba otáčet za tím člověkem, ale lepší je ten mikrofon. Dobře, tak já budu příkladem, když bych to snad překřičel. Dobré odpoledne ještě jednou, tak když přece jenom se trošku asi projevilo to, že je volný den, tak občas není tak masivní, jak by si téma zasluhovalo. Nicméně, i tak vás vítám, ještě někteří ohlásili, že dorazí, tak jistě dorazí z panelistů. Ku podivu zatím nedorazil jenom kolega Korbel, který všem znám tím, že vždycky má nějaké akademické zpoždění, takže ještě doufejme, že se to genderově vybalancuje poněkud. Čili já nebudu, vzhledem tomu, že složení účastníků je nejen kvantitativně, ale hlavně kvalitativně silné dneska, tak nebudu určitě zdržovat nějakými úvodními proslovy s tím, že jenom vás přivítám na této, jak my říkáme, besídce, stůže na téma právo na informace o životním prostředí s tím, že opravdu to téma nemusíme pojímat úplně striktně takto, takže například tady bude jeden příspěvek na aspekty související s Aarhuskou úmluvou, která se nám promítá nejen do toho práva na informace, dále tady bude příspěvek třeba na téma povinných subjektů, čili zase téma, které nám se promítá napříč těmi informačními zákony, je to i téma zákona o svobodném přístupu k informacím. Pan náměstek Mana zde prosloví úvahu na to téma, na které se ptal na našem Facebooku služovémi kolega Patrik z Dětí země, proč vlastně ta 123 ještě existuje, když je úplně k ničemu a navíc ji MŽP, teď cituji, špatně aplikuje, že? Takže tam určitě bude sjíždět přímý přenos, a nejen on, a se nebo i ten záznam, který pak máme na webu teda stuže a bude sledovat nějakou argumentaci, jestli ta 123 sama o sobě, ten zákon o právu na informaci o životním prostředí, je tedy účelný nebo účelný není. No a pak jsme taky zmrmoucnili dvě kapacity světa akademického a politického, paní docentku Skulovou, která přicestovala až z dalekého Brna, což je dneska neznámo za pralesem, protože se nedá žádným dopravním prostředkem opět z Moravy do Čech dostat, stejně jako někdy do 9. století. No a pak také máme tady mezi námi paní poslankyni Balcarovou, předsedkyni výboru pro životní prostředí, takže my jsme samozřejmě netrápili nějakými prezentacemi, které ostatně vždycky na těch seminářích služe jsou nepovinné a tady se dobrovolné. Či já jsem zaznamenal tady z hlediska časových možností, pan náměstek Mana má nějaké v tuhle chvíli necelé dvě hodinky, nebo se možná ještě zeptám, či jsem se nestihl možná zeptat všech, jestli někdo ještě další z panelistů je nějak jako vyloženě omezen ještě třeba na kratší dobu. Či já bych se pokusil ten seminář nějak strukturovat tím způsobem, že bych začal asi od těch témat nejobecnějších, s tím, že jsme se domlouvali, že jako první, ještě než přišel pan náměstek Mana, první promluvila dáma, kolegyně advokátka Petra Bělinová, která je zároveň aktivní s tím neziskovém sektoru a promluvila by něco o povinných subjektech, protože to je právě téma, které nám souvisí ne s tím naším zákonem 123, ale s tím zákonem o svobodném přístupu k informacím. Pak bych tedy s dovolením dal slovo panu náměstkovi na to téma zase průřezové vztah těchto dvou předpisů, které vlastně existují paralelně celou dobu. Takže já možná poprosím, jestli by si mohla podávat mikrofon, aby se to tady nahrávalo na ten přenos a tím pádem v rámci zkrácení jsem neuvedl všechny celými tituly a podobně, nicméně k tomu se dostaneme průběžně a dal bych tedy slovo paní magistře Bělinové s tématem povinné subjekty.